Ahoj, moje jméno je Ružena Nekudová, už nějakou dobu podnikám online, mám své webové stránky na téma, jak objevit originalitu a jedinečnost a nepodléhá to vlastně vlivům společnosti. Tímto pomáhám lidem, jak najít jejich pravé já. V Londýně ještě máme s partnerem také, jsme založili firmu na online a offline reklamu. No a proč učím? Je to hnedka ze tří důvodů. Tím prvním je autorka projektu Verča Mašinová, která je moje dobrá kamarádka online. Jsme spolu v kontaktu denně a věřím jako člověku. Za tím, co dělá, vlastně stojím a za to jí tímto děkuji. Druhým důvodem je, že také vím, jaké jsou začátky podnikání na internetu. Spoustu věcí člověk neví a musí si je vlastně zjišťovat a většinou ztratí spoustu času hledáním těchto informací. Někdy je dokonce ani nenajde. Proto fandím sama tomuto projektu, kde vlastně máme možnost já i moji kolegové pomáhat začínajícím podnikatelům, tedy vám, pozvednout biznis na vyšší level. A za třetí chci projevit a uplatnit své technické a praktické znalosti v online marketingu a tímto se na vás těším ve škole. Ahoj!